že my to uděláme tak, nebo onak. Buď zvedneš sekáček ty, nebo nějaká Mexičanka, nebo kterýkoliv pouliční flákač. Ale můžeš to být taky ty. Nekecej mi do toho, ano, teď jsem zapomněl. Kolikže tam vlastně bylo? 600. Výborně. Tedy víš, kdy překlene Američan 600? Řečnická otázka tedy. Ne, pane. Přesně vteřinu poté, co sáhne po 700. Tedy lidský život se skládá z milionů příhod, některé i nepouštíme, a že jsou zanedbatelné, zapomeneme je. Jiné si však pamatujeme třeba celý život. Dál. Naše prosbička k tobě je moc nezvyklá a dost náročná. Je tady velmi pravděpodobné, řekl bych přímo, že je vyloženě na snadě, že ti tato událost ulpí v paměti na celý život. Radím ti dobře, zvaž, jakou bude mít ta vzpomínka tvář. Ptám se tedy. Bereš si tímto na svědomí smutný fakt, že jsi byl takový váhavý a odmítl $1000 za práci, co by ti zabrala asi tak vteřinu? Nebo se hodláš dalších 40 let těšit svědomí, že jsi ve vteřině $1000 vydělal? Minuta pryč. To odpovíš tedy. Na? Že jo. Líná huba, holí neštěstí. Líná huba, tak, ale fofr, dělejte, než si to rozmyslím. Tak, hopáš. Čeká na mě ševroletka. Bravo, skvělé, perfektní. Tohle je jeden z těch osudných okamžiků, které se už z paměti nevymažou. Normene, jsi připravený? Já rozhodně. Tede, jsi taky připraven? Taky. Parádička, Normene. A jeřem. Ježišmarja, můj prst! Čest, předit, já nemám prst! Neboj! On mi ho fakt ufit, jestli to bolí! A to nic, to přebolí! Ale neděli, dámičku! Tak pojď, kamaráde, neboj se, to bude dobrý. Leo! Vydrž, prosím tě, hned se vrátím. Hele, podrž mu to. Leo, vyrazíme za mnou. Sakra, pojď. Nemě se, dělej. Ježišmarja, to není prst, to zbyt. Počkejte, až ten prst, jo. Pořád, jo. Pojďte, kusí, ho, ne, ho, ne. Tady konflikt, ty dveře se zavírají. Hele, to můžu vádat, lidi, zaplať vám prachy. Máme všechno. Ne, mám ukromné. To je škoda. Tak zatím čau. No jo.